podhůří Orlických hor se nachází jedna ze 4 výroben dřevité vlny u nás. Továrna na dřevitou vlnu firmy Švec SRO se zabývá výrobou dřevité vlny a produktů z ní. Sídlí v areálu bývalého mlýna v obci Dolní Červná a navazuje na tradici podniku, který byl na téže adrese založen mlynářem Josefem Applem již v roce 1888. Dobrý den, vítám vás ve firmě Švec dřevitá vlna. Jejíž jsem majitelem a jejíž výrobou vás dneska provedu. Pro výrobu dřevité vlny se používá měkké dříví. Firma zpracovává převážně smrkové, v malé míře i borové. Dříví se neodkorněné nakrátí a na štípač se připraví na jednotlivé kusy. Čtvrtkuláče se vkládají do speciálního jednoúčelového hoblovacího stroje. Ten za pomocí nožů odkrajuje hobliny, její šířka a délka odvisí od nastavení nožů. Firma vyrábí 3 druhy dřevité vlny. Jemnou, střední a hrubou. Jejíž využití je od podestýlky pro zvířata, jako podložení jahod a zeleniny, přes obalový a fixační materiál. Hlavním produktem jsou ale dřevité provazce, které se splétají z hrubé dřevité vlny na motacích strojích. Splétání provazců je fyzicky náročná práce, proto ji vykonávají pouze muži. Tato práce vyžaduje značnou manuální zručnost. Zapracování na motacím stroji trvá kolem 3 měsíců. Zde stojíme před naším hlavním produktem, provazce z dřevité vlny. Provazce z dřevité vlny se nejčastěji vyrábí na podpalovače do krbů, do kamen, případně na grilování. Také se používají například jako fixační prostředek při transportu materiálu či jako výplň mezi trámy roubených srubů a chat. Provazce se vyrábí a prodávají navinuté do rolí, takzvaných špulek. Většina provazců ale slouží k dalšímu zpracování. Namáčí se v parafinu a následně na průmyslové krátice nakrátí. Vznikne tak přírodní podpalovač. Výrobek, který firma vyváží do mnoha států Evropy i z oceánu. Způsob, jakým se provazce namáčí i druh parafínu, je obchodním tajemstvím firmy. Zkrácené, napuštěné provazce míří do balírny. Ta je doménou žen, které provádí kontrolu kvality podpalovače tak, aby měl jednotnou délku a tloušťku a balí je ke konečným odběratelům. Než se takový podpalovač dostane ke konečnému zákazníkovi, projde tak mnoha rukama. Z balírny jako odpad vzniká šustí, kousky dřevité vlny, které si mohou zaměstnanci nebo zájemci z okolí odnášet domů na topení. Novinkou je výroba briket z odpadu z výroby podpalovačů, které se vyznačují obrovskou výhřevností. Během koronavirové krize, tak jak byli lidé nuceni zůstávat doma na home office a potřebovali více topit, firma zaznamenala o 30% vyšší poptávku po přírodních podpalovačích. Podle majitele budou do 2 let pravděpodobně stát před rozhodnutím, zda si vzít úvěr a přistavit další výrobní halu, protože stávající prostory již nebudou stačit.